Zhruba v měsíci září byla avizovaná zpráva o tom, že v červené a bílé kolonii dojde k odstranění tzv. Černých staveb. V tuto chvíli už jsou nějaké výsledky, jak se na to tvářili ti majitelé staveb a co jste v tuto chvíli už stihli zlikvidovat? Postupně se likvidují tyto stavby, majitele staveb, je otázka, jestli jsou majitele staveb, protože to jsou vesměs stavby černé, ke kterému se žádný majitel nedostal. Začali jsme naproti domu číslo popisné 214, paní Dolanové, kde vlastně ta chátrající zděná stavba byla už nebezpečná a hrozila pádem, takže tam se to zdemolovalo, ten materiál se rozstřídil na cihly, na nějaký stavební materiál, který pokud šel využít, tak se využívá dál nějakým stavbám na městě, dřevo a ostatní materiál, který se odvozil na skládku do Bouslavic. Po té stavbě se udělala planírka a připravilo se tam stání pro auta přibližně v tom samém rozsahu, jako jsou stání udělané před novými pečovatelskými domy v Červené kolonii. Takže takováto parkovací místa vzniknou po těch dalších stavbách, které zlikvidujete? Chtěli bychom dál pokračovat i na těch dalších stavbách v vedlejších prostorech. Samozřejmě letos už se to nestihne. Chtěli bychom pokračovat příští rok, záleží to hlavně na financích. Bohužel peníze nejsou, takže se udělali akorát obrubníky a plocha, která je určená k postání, se vydlážděla cihlami z té demolice, z těch kulen. A co ty další takzvané černé stavby, například nějaké altánky, garáže, co s nimi? Jak je vidět procházkou po Červené kolonii, tak i občané, kteří tam bydlejí, si to vzali za své, trochu nám pomáhají s tím, takže když viděli, že se započalo s demolicema těch neutěšených staveb, tak začali sami likvidovat některé stavby, sami začínají uklízet tato prostranství nebo připravovat. Někteří občané za mnou chodí, kam to můžou dát nebo nemůžou dát. Dřevo většinou se spálí, ty ostatní věci, které patří na skládku, tak se vždycky domluvíme, oni to dají na nějakou hromádku a my postupně tyto věci odvážíme na skládku do Bohuslavic. Takže komunikace s nimi je? Komunikace s lidmi většinou teďka už je, aspoň teda s některými. No. Zaslechla jsem i od těch občanů nějaké dotazy, kam s tím dřevem, které vlastně měli složené v těch kůlnách? To je trošku problém, kam s tím dřevem. Tady ty domy jsou plynofikovány a mělo by se v nich topit plynem nebo respektive gamaty a podobně. Někteří samozřejmě využívají dřevo k topení, mají tam nějaká kamna na dřevěné topení. Nevím, jak dalece mají toto oficiálně nebo neoficiálně, ale s tím se budeme muset zabývat potom dále, pokud bude potřeba to řešit. A v tuto chvíli odvezli technické služby kolik odpadů? V současnosti nebo k dnešnímu jsme odvezli 6 velkoobjemových kontejnerů, 30 kubikových, plus 2 AVIE a počítám, že ještě takový 3-4 AVIE, pokud nám nenapadne sníh do zimy, stihneme odvíst a uklidit tady.